Dětské hřiště ve Valašském Meziříčí na Vodní ulici je nejstarším svého druhu ve městě. Vzniklo již v roce 2005. Jeho mobiliář se pravidelně rozšiřuje a v současné době patří mezi nejmodernější v regionu. Město Valašské Meziříčí každoročně toto dětské hřiště rozvíjí ve spolupráci s místní firmou na výrobu kávy. Je to v podstatě nejstarší dětské hřiště ve Valašském Meziříčí a asi nejdražší, nejhodnotnější prvky, které tady vznikly, je to mlžná sprcha, takový areál z odpružené hmoty, kde děti dovádí v letních vedrech. Jsem moc ráda, že se podařilo vybudovat na hřišti sociální zařízení, protože je to v podstatě jediné hřiště ve Valašském Meziříčí, které tady tímto zařízením disponuje a zároveň tady máme také službu, hlídací službu. Zajímavým prvkem je knihobudka s možností vypůjčit si knížku. Oblíbená je sestava nahrádky z kamínky, nechybí velký tobogán ani dřevěný altánek. Letos se nám podařilo vybudovat dva prvky. Jedním z nich je pexeso, dětské pexeso z akátového dřeva, kde mají děti možnost procvičit se v poznávání místních zvířat a rostlinstva. A druhým prvkem je krásné trampolínkové centrum, které navázalo na mlžnou sprchu, kterou jsme nechali vybudovat minulý rok. Dětské hřiště má i dva komunitní záhonky, s jejichž rozšiřováním chce město pokračovat v příštím roce. A nejen to. Určitě tady přibude lanovka, také chceme rozšířit komunitní záhonky, máme z loňska vyhloubenou studnu, s pumpou. Se Zlínským krajem máme v plánu příští rok, pokud získáme dotaci, uskutečnit projekt Včelí stezky, kdybychom rádi obohatili tady přilehlé záhony o sortiment nektaronosných a pilonosných rostlin a bude to také doplněno o interaktivní tabule, kde se děti dozví informace ze života hmyzu. Od 5. října ale dětské hřiště osiřelo. V důsledku aktuálních hygienických opatření je hřiště na Vodní ulici až do odvolání uzavřeno.